Merkantilismus můžeme považovat za první ucelený ekonomický směr, který měl zásadní vliv na vývoj ekonomického myšlení. Směr byl charakteristický hlavně pro Španělsko, Anglii a Francii, a to v období mezi 15. až maximálně 18. stoletím. Většina merkantilistických autorů byla obchodníky, bankéři nebo vysokými státními úředníky s mnoha praktickými znalostmi a zkušenostmi. Hlavní myšlenkou merkantilismu bylo, aby vývoz ze země převažoval nad dovozem za účelem hromadění bohatství. Bohatství země bylo pro ně určeno pouze množstvím drahých kovů v zemi. Hlavně se jednalo o zlato a stříbro. Bohatství se tak vytvářelo především v obchodních stazích, neboli mezinárodním obchodě. Merkantilisté považovali mezinárodní obchod pouze jako hru s nulovým součtem. V této hře podle nich vítězily pouze ty státy, které měly aktivní obchodní bilanci. Naopak ty státy, které měly pasivní obchodní bilanci, prohrávaly. Merkantilisté věřili, že aktivní obchodní bilance vede k čistému přílivu drahých kovů do domácí ekonomiky. Což je pravda, ale ujal se zde názor, že národ může bohatnout pouze na úkor ostatních států. A úkolem panovníka byla proto podpora vývozu a naopak omezování dovozu. K tomu, aby bylo dosaženo aktivní obchodní bilance, bylo využíváno protekcionismu, státní subvencí a vydávání ochranných cel. Peníze, tedy zlato a stříbro, bylo možno získávat několika různými způsoby. Prvním způsobem byla těžba drahých kovů, druhým způsobem byly mocenské výboje a koloniální politika, a již zmíněný zahraniční obchod. Právě kolonie hrály významnou roli pro mateřské země. Šlo především o zásobárnu nerostných surovin a spotřebního zboží, které se dovážely do mateřské země, která je následně exportovala a směňovala s ostatními zeměmi za vyšší cenu a díky obdrženému zlatu zvyšovala své rezervy. Základním pravidlem pro kolonie tedy bylo, že měli zakázáno obchodovat s ostatními zeměmi. Háček je ale v tom, že pokud budeme neustále hromadit peníze a bohatství, které zůstanou následně nevyužité, neinvestované a jsou pouze v podobách státních rezerv, tak z nich přeci daná země nic nemá, jelikož tento stav nezvyšuje národní bohatství. Jinak řečeno, jestliže dané prostředky získané aktivní obchodní bilancí dobře neinvestujeme a schováme si je pod postel, tak nemůžeme bohatství zvýšit, což si merkantilisté neuvědomovali. Merkantilismus byl směrem, který se nezaobíral tím, jak lidé žijí a jak se mají. Bylo zde silné omezování osobní spotřeby a politika podpory růstu populace. Stručně řečeno, to, co nesloužilo pro nutnou spotřebu obyvateli státu, to bylo následně exportováno, plus byl snižován dovoz potřebných statků. Neboli export zase je vyšší než import. Růst počtu obyvatelstva zase znamenal nárůst pracovní síly a také dostatek vojáků pro vedení válek. Kromě toho populační růst také bránil růstu mezd. Tento merkantilismus je označován jako raný nebo také jako bujonismus. Druhou část představoval tzv. Rozvinutý merkantilismus, který se datuje od poloviny 16. století do poloviny 18. století. Jehož hlavním cílem byla aktivní obchodní bilance. To v praxi znamenalo, jak už jsem zmínil, že prostředním zahraničního obchodu mělo do země připlouvat více peněz, než jich odplouvá. Hlavní odlišnost mezi raným a rozvinutým merkantilismem teda bylo rozdílné vnímání peněz. Raní merkantilisté vnímali peníze jako bohatství a uchovatele hodnot a zakazovali jejich vývoz, naopak zástupci rozvinutého merkantilismu zase zdůrazňovali funkci peněz jako transakčního prostředku a proto podporovali i jejich vývoz, jehož účelem byl efektivnější a výnosnější obchod. Společných rysů bylo naopak více. Jedná se například o proexportní a antiimportní regulační nástroje. Merkantilisté kladli důraz na pokles úrokové sazby, která poté způsobuje zlevnění investic, což mělo podle merkantilistů za následek větší výrobu zboží a vyšší vývoz. Problém však byl v tom, že až příliš opomíjeli význam růstu domácí poptávky a také cenovou hladinu. Růst cenové hladiny totiž způsoboval postupné snižování cenové konkurenceschopnosti a poté bylo velice obtížné dosahovat aktivního salda obchodní bilance.